Sbírková akce Kola pro Afriku, kterou prožďár a okolí zajišťují zámečtí hasiči, dosáhla dalšího milníku. Ve středu opustilo sklad všech 76 bicyklů nazbíraných od října. Od loňského června odeslali hasiči ve dvou zásilkách 78 kol. Akce získává mezi lidmi na popularitě. Týdně hasiči převezmou kolem 6 kol. Předtím, co jsme odvážili v loni v červnu, tak touhletou dobu právě teďka v těch dnech už jsou v Gambii předávaný ten majitelům novým a tady ty kola by se měly zase dostat v červnu do Kola putují do centrálního skladu v Ostravě Koblově, kde je zpracovávají hlavně lidé vracející se z vězení. Kola se opravují, neopravitelná putují do sběru a nevhodná, ale pojízdná se prodávají. Z výtěžků se hradí náklady na dopravu kol v České republice i v Gambii. Sbírka ale odvozem kol nekončí, zájemci mohou jakákoliv i nekompletní, nepotřebná kola odevzdávat dál v hasičské zbrojnici.